Toto je video o USB mikrofonech a já vás na něm vítám. USB mikrofon je docela úžasná a důležitá věc, pokud chceme dělat nějaká videa pro YouTube, nebo třeba chceme jenom nahrávat sami sebe, ať už třeba v tom, jak dobře se nám hraje na kytaru a jak dobře se nám zpívá, nebo třeba chceme zaznamenávat nějaké mluvené slovo, rozhovory. USB mikrofon má v sobě zvukovou kartu a tedy vlastně, abyste ho mohli používat a přitom měli hezký zvuk, tak už jenom stačí to USBčko, které strčíte do počítače a mikrofon jede. U žádného z nich nemusíte nikdy něco nastavovat. Snad jenom ve vašem nahrávacím programu už jenom nastavujete, jak chcete mít mikrofon na hlas třeba. A já jsem si vybrala tři mikrofony nízké cenové hladiny, myslím, vzhledem k tomu, jak dobře nahrávají, které vám tedy dneska ukážu i zblízka a ukážu vám, jak nahrávají mluvené slovo a jak nahrávají, když hraju na kytaru a zpívám. K natočení tohoto videa mi velice pomohla firma All4Sound, která mi mikrofony dodala, tedy aspoň tyto dva, Rode byl už můj. All4Sound je e-shop, kde si můžete nakupovat kytary, ukulele, příslušenství, jakože struny a ladičky a tak, a také zvukovou techniku. A protože je tady propaguju, tak máme od nich takový dárek, že když při objednávce zadáte na konci jako kód moje jméno Medek, dostanete 5% slevu. Děkujeme. Mikrofon Rode je tedy můj už dlouhou dobu. V podstatě všechna videa, která jste ode mě kdy slyšeli za poslední 3 roky, jsou nahrávána tímto mikrofonem. Tak už sami můžete uznat, jestli se vám ten zvuk ve videích líbil, nebo ne, jestli si myslíte, že bych měla používat něco lepšího. Napište mi to klidně do komentářů, budu moc ráda za každou odezvu. Tyto další dva mikrofony jsou vlastně hodně podobné, a to i cenově, ale i kvalitou, jak nahrávají. Mikrofony se dají koupit v ceně okolo 3 500, tedy hlavně Rode a Beyer Dynamic, ještě o nich řeknu víc o těch značkách. Mám tady Samsona, který je dražší, protože má také více funkcí, takže ten je za 4 500. Tedy Rode NT USB, Beyer Dynamic Fox a Samson G-Track Pro. Pojďme se na mikrofony podívat zblízka. Abychom porovnali velikost těchto tří mikrofonů, je potřeba Beyer Dynamic zvednout do stejné výše, jako jsou další dva mikrofony, ty jsou na stojancích, jsou výš. Takže takhle můžeme porovnat. Úplně nejlépe porovnáme právě s mikrofonem Rode, protože to je vlastně jeho přímý konkurent. Beyer Dynamic a Rode mají v podstatě skoro stejně velká těla. Máte to, vypadá to, že je Beyer Dynamic o dost menší. Tak, takhle bych byla i stejně blízko ke kameře. Je to opravdu skoro stejné. I když vemu oba mikrofony do ruky, jsou zhruba stejně těžké. Dokonce bych řekla, že mám pocit, že je Beyer Dynamic těžší, ale možná je to jenom můj pocit a to bych musela teďka vzít váhu, abych to přesně řekla, ale o to tady nám přece nejde. Takže ta změna bude spíš v tom, že musím Foxe dát na stůl a je tím pádem mnohem níž. Možná už to by vám mohlo vadit, pokud chcete používat mikrofon k mluvení, že je tento níž. Ale zase my, jakmile si ho takhle naklopíme, tak už to zase máme akorát, tak by to snad zas tak vadit nemuselo. Pro ty z vás, co budete třeba chtít natáčet nějaká videa, tak je fajn, že je malý a že třeba nemusí být v záběru kamery. Takto natáčet mikrofony jdou všechny tři. I Rode, tady můžu povolit a takhle si ho natočit, tak jak mě bude vyhovovat. Mimochodem, Rode, když si ho takhle natočím, tak bude stabilnější. Já ale jej používala v rovném stavu, protože ke kytaře, aby směřoval. Pozor, tento mikrofon na té trojnožce v tomto stavu přepadává. Není stabilní. Samson zatím zůstává v pozdálí, protože on nepotřebuje, abych na něj upoutávala pozornost. Je opravdu veliký, je hodně moc těžký. Je těžší než tyto dva mikrofony. Dělá to hodně tato základna, která vážně zabrání tomu, aby vám ten mikrofon jakkoliv přepadl, spadl. A zase můžeme si jej takto, takto, nebo vlastně i takto. Ovládání mají Rode a Beyer Dynamic dost podobné. Jde nám tedy o ovládání zvuku, který jde do sluchátek. Tady zrovna už vidíme i připojení ke sluchátkům, to se mi moc líbilo, že bylo ze strany.
Takže ovládáme, jak moc do těch sluchátek zvuk jde, jak je hlasitý. A nebo při odposlechu, jestli chci, abych víc slyšela to, co je v počítači, už nahrané, nebo abych víc slyšela to, co vychází teď přímo z mého mikrofonu, nebo prostě tak akorát někde mezi. Takže úplně to stejné ovládání najdete i u Beyer Dynamicu. Ten má ale navíc tlačítko mute, tedy že můžete mikrofon kdykoliv na chvíli vypnout. Teď neukážu, není připojený, ale jinak, když se zmáčne, tak začne blikat to světýlko, které tam má svítit. Všechny tři mikrofony samozřejmě mají nějaké světýlko, které se rozsvítí, když mikrofon připojíte. To je docela důležité, zvlášť když připojíte mikrofon k telefonu, tak potřebujete mít jistotu, že se připojil. Rode má nepatrné modré světýlko někde tam uvnitř. Beyer Dynamic právě tady u toho tlačítka mute, oranžové světýlko. A Samson má světýlko tady přímo, které je vlastně zelené a při nahrávání, když to přeženete, když dáváte moc zvuku, tak zčervená. To je super. Samson má ovládání trošku jiné. Je to kvůli tomu, že on má víc funkcí, takže bych teď měla popsat jeho funkce. Tento mikrofon má vstup, velký jack pro elektrickou kytaru, kromě sluchátkového. Takže vstup pro elektrickou kytaru je docela důležitá záležitost, protože my si tady můžeme přepnout na two track, tedy na dva vstupy, dvě stopy. A na tomto panelu ovládáme, jak moc má nahrávat některý z těch vstupů. Je tady tedy mikrofon a instrument, nástroj, což se týká právě té elektrické kytary. A úplně dole je volume, kterým zase už řešíme, co nám půjde do sluchátek, myslím tím, jak silné to půjde do sluchátek. Z tohoto důvodu tento mikrofon, když zapojíte, ať už k telefonu nebo do počítače, zmizí vám možnost ovládat hlasitost vstupu, jak moc má ten mikrofon nahrávat, protože to ovládáte tady. U těch dalších dvou mikrofonů to ovládám na telefonu nebo počítači, kde si volím, kolik procent toho chci, toho vstupu, ale tady to dělám zde. A tlačítko mute, docela dobrá věc. Tento mikrofon má ještě jednu úžasnou funkci, a totiž zde máme možnost přepínat si, jak chceme, aby mikrofon zabíral. Zase to má jenom tento, ty další dva to nemají. Běžně mikrofon bere zepředu, prostě zepředu, tam, kde máme to plivátko. Tento při nastavení kardioid, to mám teď, bere zepředu, ale když přepnu na FIG 8, tak bere zepředu a zezadu, ne ze stran, což je právě kvůli tomu, aby tam nebyl nějaký šum navíc, ale chcete třeba být dva proti sobě, tak vlastně oba dva máte svůj vstup tady. Ne, že by to nahlávalo zvlášť, to ne, ale oba budete slyšet. A nebo zde máme omny a mikrofon zabírá úplně ze všech stran. Když s vás sejde víc, třeba s kytarama, nebo naopak chcete mít rozhovor, bude vás hodně, tak opravdu každý bude slyšet, ať sedí kdekoliv. To je úžasné. Pro připojení k telefonu nebo k počítači jsou tedy kabely, které mají na svých koncovkách USB, ale to, co přichází do těch mikrofonů, se může trochu lišit. Mikrofon Rode a Samson mají tento, stejný. Oba dva jej chtějí ze spoda. Ještě Rode, ať máte jistotu, že jsem to řekla správně. Dobře. Beyer Dynamic má kabel USB-C. A dáváme ho zezadu. Když už držím v ruce Beyer Dynamic, je potřeba si říct, že ten má ještě tady funkci gain, low nebo high. Low gain se používá, pokud budete mikrofon mít na mluvené slovo a budete jej mít u pusy, pak je určitě vhodné dát low gain. A na všechno ostatní, kdy už mikrofon máme dál od sebe, dáváme high gain. Samson má zase vzadu navíc možnost vypnout monitorování, tedy to, jestli se reálně slyšíme přímo z toho mikrofonu do sluchátek. Rode pro nás žádné překvapení vzadu nemá. Máme zde pouze ten ovládací panel na straně a nic víc. Což stačí, mě to do dneška opravdu velmi stačilo. A nakonec ještě malá vychytávka u Beyer Dynamicu. Na rozdíl od těchto dvou ho můžeme otáčet také do strany.
a to celku dost neslyšně. A hladce. Pokud budete chtít kterýkoliv z mikrofonů připojit k telefonu, abyste mohli nahrávat video s dobrým zvukem, musíte si pořídit nějaký takovýto adaptér. Jedná se o věc, která na konci má takovou koncovku, která se hodí do vašeho telefonu na nabíjení, ale zároveň vlastně ta koncovka umožňuje přenos zvuku z mikrofonu. A zde vidíme dva vstupy. Jeden je pro to USBčko z mikrofonu a druhý je pro nabíječku, nabíjecí kabel. Toto vám umožní mikrofon dobře používat. Když připojíte mikrofon bez nabíjecího kabelu, tedy byste měli pouze přechodku z tohoto USBčka na nějakou takovou koncovku, tak možná ještě Rode to zvládá pěkně, ale hodně rychle se telefon vybíjí. Nicméně třeba takový Samsung, když jsem připojila a neměla tam tu nabíječku, tak mi rovnou telefon řekl, že mikrofon vyžaduje příliš mnoho energie a že se tedy nedá použít. On mi to nahlásí i tak, když ho připojím, ale hned v zápětí si asi uvědomí, že vlastně je nabíjen a můžu mikrofon krásně používat. Vydrží to, telefon se mi nevybíjí, takže můžu nahrávat, jak dlouho chci. Jdeme se vyzkoušet mikrofony v praxi. Začínám Rode NT USB. Zvuk nahrávám teďka i do počítače, abych to mohla kontrolovat a k tomu potřebuji sluchátka. Takže používám otevřená sluchátka studiová, abych sama slyšela, jak to vlastně vypadá, mohla to nějak kontrolovat. V programu jsem si nastavila, že chci, aby se nahrával mikrofon na 80%. Většinou, když používám kytaru a zpívám, tak si tam dávám tak 70%, aby to prostě moc neřvalo do něj. Na mluvené slovo jde o to, jak jste daleko. Já jsem teďka daleko. Důležité je teda taky, abych byla na něj nasměrovaná. Jak mluvím tady na vás, tak slyšíte, že teď je to horší a teď je to zase lepší. Jasně? Jsem od něj asi tak 80 cm a jakmile se začnu k němu přibližovat, udělám to opačně, on se bude přibližovat ke mně, tak slyšíte, že se hlas zesiluje a že vlastně je i takový mnohem čistší, protože vlastně teď už zabírá mikrofon jenom můj hlas. A můžu se dostat až k němu. Tady bych už určitě ubrala úroveň záznamu. Ale to už je jedno, to už musíte vědět vy. Sami si vyzkoušíte, jak se vám bude u mikrofonu sedět a kde ho budete mít. A tomu přizpůsobíte úroveň záznamu. Jaká bude situace s kytarou? Vybrnkávání dobré, mám to fakt docela hodně, tu úroveň záznamu. Takže tohle už dobré není, to vidím i tady ve svém garážbendu, že už ta stopa je moc. A pro kytaru bych určitě mikrofon stlumila, tak na těch 70, možná i míň. To už je lepší. Pořád ještě bych se radši dívala, vždycky se dívám na tu stopu, jestli, tady jsou takové výběžky, jestli nejdou moc. A natož, když tomu přidáme hlas. Skákal bez, přes obes, přes zelenou louku. Třeba tohle už je moc, že? Ale skákal bez, přes obes, přes zelenou louku. A o tom to je, že si musíte sami volit, jak hlasitě do toho chcete řvát, že? A podle toho si zase měníte úroveň záznamu. Tak jo, máme vyzkoušený Rode, jdeme si zapojit Samsung. Mám zapojený Samsung G-Track Pro. Úroveň záznamu jsem si dala zhruba na 75%. Nedělám to v počítači, dělám to tady tím kolečkem na mikrofonu. Přes oves, přes zelenou louku. Je to dobré, ale obávám se, že když teďka začnu řezat do kytary, že už je to opravdu moc, že bych měla ubrat ten záznam. Uberu asi tak na 60.
Můj hlas se stišil, ale... Skákal pes přes oves, přes zelenou louku. To jsem možná přehnala, přidáme trošku. Měl hrušičky chlupatý a... To jsou spletla slova, nevadí. Tak jo, takže to je zkouška s kytarou a se zpěvem. Nicméně, pokud vám jde o ten hlas a třeba byste chtěli mít krásný čistý hlas, mikrofon tedy blíž u pusy, tak já když si ho takhle přiblížím, teďka tam mám právě zhruba těch 60, možná 65, těžko říct, když je to kolečkem, tak slyšíme, že to vůbec teďka nezní špatně, že? U tohoto mikrofonu také vyzkoušíme to, že právě teď mi ten hlas až tak moc nezabírá, protože má zabírat jenom zepředu. Ale když si přepnu na tu osmičku, zabírá mi tady a zabírá mi tady taky. Jo, skoro až moc. To je paráda. A když si přepnu na to omni, tak mi ten mikrofon zabírá pořád, i když s ním točím. Je úplně jedno, z jaké strany k němu jsem. Super. A naše třetí možnost je Beyer Dynamic. Mám jej teďka nastavený na úroveň záznamu na těch 75% zhruba. Přijde mi, že je malinko těžší, ale ono jako to je čistě jenom o tom nastavení, protože nikdy jsem nepoužila mikrofon na 100%, aby nahrával. Takže já si tady můžu trošičku přidat, když jsem takhle od něj daleko, tak si malinko, abych se dostala na 80%, jsem na 80%, je to možná trošku lepší. Už jsem říkala, když jsem ukazovala detaily, že mikrofon se dá přepínat na high gain a low gain. Teďka mám na high, ale když jej budu chtít použít až u pusy, tak je opravdu lepší to tady asi přepnout. Nevím, přijde mi to dost potichu. Nevím, jestli byste chtěli používat low gain. Ale dobrá, high gain, super. Už teď si můžete všimnout, proč mi vadí kabel sluchátkový, který jde zepředu do mikrofonu. Jde mi tady přímo přes klávesnici a těžko ho tady budu nějak teďka znásilňovat, aby šel někam jinam. Budu se asi vyřešit, pokud ho budu chtít, tento mikrofon. Jdeme vyzkoušet, jak se s ním hraje na kytaru. Uděláme změnu a místo skákal pes dáme pec nám spadla. Pec nám spadla, pec nám spadla, kdo pak nám ji postaví? No, docela zabírá hodně, podle toho, co mi tady ukazuje stopa, že možná těch 80% je moc. Možná jsem přes 80%, ono to tam neukazuje procenta, ono to jenom ukazuje, kde jsem s puntíkem, na čáře. Starý pecař není doma, nebo pekař pecař, a mladý to neumí. Zavoláme na dědečka, ten má na to nářadí, dá do toho 4 rány a už je to hotový. Nevím, jestli bych ještě trošku neubrala, někde mi ta stopa u té kytary už jde hodně vysoko, to nikdy není dobře. Vždycky se chceme držet někde akorát, aby to bylo příjemné našemu sluchu. Tak co? Slyšeli jste rozdíl mezi mikrofony? Přiznám se, že já moc velký rozdíl neslyším. A když si budu vybírat, který z mikrofonů chci použít, možná u mě rozhodnou spíš takové praktické důvody. Tak první důvod, proč třeba nepoužiju Rode, je, že ten mikrofon už mám nějakou dobu, dokonce mám doma 2, a u obou se projevila závada po 2 letech v odposlechu. Do sluchátek mi jde zkreslený zvuk. Moc se mi to nelíbí, když chci nahrávat více hlasy. Tím mě dost zklamalo. Ale oni tady ty 2 mikrofony to můžou mít dost podobné, protože máme vlastně za hodně dobrou cenu docela dost dobrý mikrofon. Takže někde to asi ošulit museli, že? A druhý důvod, proč si nevyberu Rode, je, že když si ho natočím na kytaru, dám si ho víc jako narovno, tak se mi prostě překlápí. V tomhle si myslím, že pokud je jeho přímo konkurencí Beyer Dynamic, teďka zrovna na něj nahrávám tady tu dohoru moji, tak vlastně Beyer Dynamic je praktičtější. V tom, že se mi nepřeklopí, že si ho opravdu můžu svobodně dát, jak potřebuju, a zabere mi taky míň místa. A to je pro mě taky docela důležitý. Tady teďka mám jenom klávesnici, touchpad, ale běžně na tomhle stole je toho hodně. Mám tady bordel.
můj, potřebuju to. Potřebuju tady mít ladičky, kaporastry, papíry s nějakými záznamy, trsátka a ještě další věci. Myslím si, že pití a svačinu. No a tak zkrátka jsem potom radši, když je ten mikrofon menší a můžu si ho třeba dát rovnou tady na plochu počítače, ne na plochu počítače tam, ale jakože tady, než když je to velká trojnožka, která je ještě vratká. Nikdy bych to fakt nečekala, že bych zrovna řekla, že Rode je vlastně horší v tomhle, ale ano. A potom už se tedy rozhoduju podle toho, jestli chci ty funkce nebo ne. Takže Biodynamic Fox nebo Samson G-Track Pro. Je mi asi jedno, že ten Samson je o tisícovku dražší, protože to mám ke své profesi, zkrátka jsem ochotná dát za mikrofon klidně i 5 000, to bych neměla říkat, že... Jde mi spíš o to, co ten mikrofon pro mě znamená, co umí. Jasně, Samson má úžasné funkce, ale využiji je. Využiji to, že můžu nahrávat i z druhé strany a ze všech stran. Doteďka jsem to nepotřebovala, protože pořád jsem u toho vždycky jenom já sama, samotinka. Nebo vstup elektrické kytary. Úžasná věc, vyzkoušela jsem a fakt to funguje skvěle. Ale kolikrát jsem já za poslední 2 roky potřebovala zapojit elektrickou kytaru? Nedávala bych si tyto otázky, kdyby ten mikrofon nezabíral tolik místa. No, je to jenom o malinko víc než ten Biodynamic, ale třeba ten už si tady nepostavím na krabici počítačovou. Ten prostě tady musí mít svoje místo. To je jasné, že? Na druhou stranu je to prostě kus, mohlo by to něco vydržet. Sluchátkový vstup má zezadu, na rozdíl od Biodynamicu. Soudruzi, to se vám nepovedlo. Nevím, fakt nevím. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte. Nebo jestli jste slyšeli ve zvuku nějaké změny a který zvuk se vám třeba líbil nejvíc. Hodně mě to zajímá i od vás. Nebo třeba máte doma úplně jiný USB mikrofon. Ale bavme se prosím vás už o této cenové hladině, protože USB mikrofony jsou i levné a jakože úplně třeba za 1500, anebo asi jsou i nějaké hodně drahé, nevím. Tak této cenové hladině je okolo těch 3 500–4 000. Za každý váš názor budu prostě ráda. Ode mě je to vše, takže zpívejme, hrajme, nahrávejme se, ať z toho máme radost. Mějte se krásně. Ahoj.